Strana 55 cvičení 5 přečteme si zadání zapište arabskými číslicemi. Takže vidím zde římské a musím to napsat tak jak to píšeme my. Takže tohle je jednička před pětkou. To je 5 bez 1 4. 10, jednička před pětkou, takže 10 a 4 14. 5 a 1 6, 10 5 1 10 15 16 tohle je desítka a tohle jsou dvě desítky, takže 20. Tak, to bylo rychlí ode mě. No ale tenhle ten zbytek si zkuste sami. Přerušte si video. Tak máme. Bezvadný. Takže si to zkusíme ještě společně. 5, 6, 7, 8, 5 a 3, 8, 10 a tady je osmička, a 5 a 3, takže 18. Jedna před desítkou je 9, deset a jedna před desítkou, tak to je 19. Máte to také tak? Já si myslím, že ano, protože tohle jsme zvládli. Perfektně. Tak já si myslím, že když už umíte i zpátky z římských číslic přepisovat arabské číslice, že už trošičku ovládáte ty římské číslice.